čemu slouží krev a krevní buňky? Krev je důležitá součást lidského těla, která slouží k transportu živin a která obsahuje krevní buňky, jež mají řadu funkcí. Jsou to bílé krvinky, červené krvinky a krevní destičky. Krevní destičky vytváří hemostázu, to znamená, že způsobují nebo zaručují krevní srážení a brání tomu, abychom vykrváceli. Červené krvinky především transportují kyslík do tkání, no a bílé krvinky zajišťují řadu obranných funkcí organismu. Ty bílé krvinky se dělí na lymfocyty a granulocyty. Každá z těch buněk má v té obranné schopnosti jinou roli. Některé brání proti bakteriálním infekcím, některé proti virovým infekcím. Lymfocyty také tvoří protilátky, které zase slouží jinými mechanismy v obraně organismu proti nejrůznějším látkám a mikroorganismům, které ho mohou napadnout.